Kavárna Café Práh je místo, kde pracují lidé s duševním onemocněním. Dáváme jim šanci dostat se do běžného pracovního života. Kavárně nabízíme spoustu jídel a nápojů výborných. Můžete si dopřát dobrou kávu, ať už jenom při sezení, při relaxaci, anebo i při pracovní schůzce. Navíc tady máme obchůdek chráněných míst, kde si určitě vybere každý z vás nějaký hezký dárek. Máme pro vás ale i koncerty, workshopy, divadla, to všechno v našich sálech. Nabízíme vám spousty zábavy a spousty dobrot. Vám nabízíme tady ve Vaňkovce.